my project is about air quality, and I'm using the convolutional neural network to estimate the air pollution. Hi, I'm Taesop Moon, heading Mind Lab at SKKU. We strive for the world-class research in machine intelligence and data science in very family-like, friendly, and caring environment. At the end of the day, we just want to become a better person. So why not join us? Let me know. Ahoj všichni, zase jednou to vezmu česky. Tak právě jste viděli video představující výzkumnou laborku Mind na SKKU. Mind je zkratka, která sama o sobě znamená mysl, což je velice příhodné pro tuto laboratoř. Sám jsem byl skoro 6 měsíců členem tohoto výzkumného týmu a pracoval jsem na svém projektu. Můj projekt byl o tom, jak zpracovat data z magnetické rezonance pro asi 100 pacientů, což jsem měl k dispozici, a pokusit se z těchto dat pomocí počítačových algoritmů určit, jaký typ rakoviny ten daný pacient má. Nebudu zacházet do detailů, ale bylo to velmi zajímavé a jsem velice rád, že jsem zažil, jak se žije vysokoškolskému studentu tady v Koreji. Ale upřímně stačilo mi to. A už se těším na život českého vysokoškoláka, což bude velmi brzy. Tak toto byl taky důvod, proč jsem měl tak špatnou frekvenci publikování videí. Protože si představte, 5 předmětů ve škole, kdy každý zabere nějaký 3 hodiny přednáškou a pak ještě úkoly na doma a tak dál. A do toho projekt v laborce. No a do toho ještě každou chvíli nějaký ten výlet zdarma, kde pochopitelně nemůžu chybět. A nutno přiznat, že profesor to se mnou teda neměl lehké, ale nakonec jsem snad odvedl kus práce a moje účast zde nebyla zbytečná. A to vám ale profesor Moon raději řekne sám. Yeah, so Karel, it was really a great pleasure for me to have you join my lab for the last semester. So we met at our class in the first semester, and then, you know, I really liked your engagement in the class, and you know, so I think it was a great opportunity for both of us to learn from each other, and I hope it was helpful for you as well. So I wish the best for your future after you go back to Czech, and let's keep in touch. Thanks. Ještě bych mohl upřesnit, čím se tu v laborce vlastně zabýváme. Je to takzvané strojové učení, potenciálně umělá inteligence. Navrhujeme neuronové sítě, které mají simulovat činnost lidského mozku. Toto odvětví je dnes velmi populární a je to nyní nejlepší způsob, jak zpracovávat takzvané big data, to znamená velké množství dat, které jsou dnes generovány všude kolem nás. Příkladem je i můj projekt, kdy pro každého pacienta je vygenerováno nějakých 800 snímků o velikosti 512x512. To je ohromné množství dat, se kterými si počítač musí poradit. A jestli si říkáte, že mě znáte spíš jako kluka, co se vrtá v elektronice a v integrovaných obvodech, a že programování se trochu vyhýbá, a že jsem si tak vybral laborku docela špatně, tak to vězte, že to tak není. Až budu tvořit nějaký to elektronický udělátko v budoucnu, tak na programování je základ. A ty metody, které jsem se tady naučil, do něj mohu jednoduše implementovat a udělat ho tak o něco chytřejší. Tedy jsem si zde na vlastní kůži vyzkoušel výzkum po Korejsku a krom práce na projektu jsem jednou za 3 týdny musel přečíst nějakou nejnovější práci od světových vědců v tomto oboru.
a vypracovat na to následně prezentaci a tuto prezentaci v angličtině předvést ostatním na schůzce laborky, jak jste ostatně viděli na videu předtím. No ale všechno jednou končí a tak i moje působení zde. Minulý týden jsem se účastnil poslední společné schůzky a krom odborné prezentace jsem udělal i takovou rozlučkovou prezentaci. No a po ní jsem rozdal dárky z Česka. Profesor Moon ode mne dostal láhev z Libovice a kolegům, kteří byli super a se vším mi pomáhali, jsem dal pucle Karlsteina a to, kdyby se náhodou nudili v laborce, a potom studentskou pečeť čokoládu. Po této schůzi nás profesor Moon pozval na rozlučkovou večeři, konkrétně barbecue, takovou slavnostní, a mám odtamtud super fotku s profesorem. Je to vážně skvělý člověk, takový milý profesor, a je to spíš náš kamarád než profesor. No a jak vidíte, tak jsem ještě stále tady na svém místě v labu, to protože kluk, který přijde na moje místo, mimochodem, bude to Korejec. Cizince už sem podle mě nechtějí, aby nemuseli na schůzkách mluvit anglicky. Ale tak ten kluk přijde až 19.2., takže ještě mohu využívat zařízení pro osobní účely, hlavně pak tenhle velký monitor na střih videí. No a to je ode mě dneska už všechno. Je to po dlouhý době, což jsem vám něco takto vyprávěl, tak doufám, že jste se rádi něco dozvěděli a že se vám video o laboratoři MIND líbilo. Budu se těšit, že se budete dívat zase příště a zdravím do Česka!